Dobrý den. Slyšel jsem, že i vy se chcete naučit dělat videa. První věc, co potřebujete vědět, je, co točit. V mém případě to bude křeslo. Z natáčení budete mít mnoho povedených, ale i nepovedených záběrů, které budou potřebovat se stříhat. Dle mého názoru nejlepší program na stříhání jsou nůžky. Vezmete a lehce ustřihnete, co se vám nehodí, a zahodíte. Taktéž u všech záběrů, které následně poskládáte podle svého. K hotovému a sestříhanému videu můžete dále přiložit odpovídající muziku. Dále stačí už jen video hodit na YouTube a sledovat, jak vám přibíhají shlédnutí. Ako se divíte, že dokážou točit i malá pětiletá dětská, je to tak jednoduché, že ano?